Vítání nejmenších občánků do společenství obce má v našem městském obvodu mnohaletou tradici. To poslední proběhlo v sobotu 12. března 2016 v prostorách radnice městského obvodu Hošťálkovice. I přes nepřízeň počasí pozvání na radnici přijalo a se svými malými potomky se až na jedinou výjimku na radnici dostavilo 10 rodičů. Spolu s dalšími rodinnými příslušníky byli svědky přivítání děti narozených v posledních 6 měsících. Uvítání se ujalo, jak jinak, než starosta městského obvodu inženýr Jaroslav Klučka. Přivítání nových občánků. Vy jste už určitě zažili spoustu oslav spojených tady s tím narozením křtiny v kostele, nevím, kde ještě s rodinou, ale vlastně kromě toho si nějaké ty občanské akce, protože to dítě se zároveň stává občanem. Takže my, lépe řečeno, ne obec, ale městský obvod, každoročně děláme vítání občánku, kdy zvem všechny nově narozené děti a vítáme je do náručí našeho městského obvodu. Já jsem moc rád, že vlastně každý rok my musíme to setkání rozdělit na dvě skupiny, že těch nových občanků je opravdu tolik, že najednou byste se vám tady nevešli. A přemýšleli jsme si to nepřesunout do kulturního domu, ale tady zase jsme si řekli, že to je také útulnější v tom kulturním domě, kdy se to celkem ztrácelo a ti lidi jsou zvyklí tady chodit, tak jsme se rozhodli, že to budeme dělat nadále i tady, i s tím, že vlastně zatím každý rok, a to jsem velice rád, jsme museli to rozdělit na dvě skupiny, aby se nám to tady vešlo. No, takže díky tady té tradici už, té velice příjemné tradici, kterou máme, že těch občanků je hodně, nám tady pořád se rodí daleko více dětí, než umírá občanů a i proto vlastně náš městský obvod neustále roste. Já když jsem tady nastupoval do funkce, tak jsme neměli ani 1600 obyvatel a teď už máme pomalu 1650. Není to velký nárůst, jsme malý městský obvod, ale přece jenom je to nárůst a vymykáme se tím tak nějak té tradici to okolí, kdy třeba Ostrava neustále ubývá obyvatel. Teď jsem četl někde nějaký statistický údaj, že do roku 2050 má zmizet jakoby celé město na úrovni Opavy, jakože má tolik obyvatel v Ostravě ubyt. A i v celé republice vlastně ten trend je, že je ubytek, že víc lidí umírá, než se rodí. Sice to trochu vylepšují přistěhovalci, ale vlastně těch kmenových občanů jakoby pořád vlastně mírně obývá. Takže my jsme v tom výjimka, jsem velice rád a doufám, že ta výjimka bude pokračovat i do budoucna. Já už asi moc dlouho mluvím, za ty roky jsem se tady naučil, že to není dobré tady, jako když jsou děti moc dlouho mluvit, protože ta řeč je velice často a velice záhy přerušena dětmi, takže zkrátím to prostě na minimum. My jsme tady uspořádali takovou, nebo děláme takovou menší oslavu, nemusíte se bát, nebude to dlouhé. Takže teď vlastně bychom přivítali naše prvňáky nebo naše školáky, které jsem už možná nevítal, děti základní školy, který vám tady přednesl takové krátké vystoupení. Pak bychom pokračovali, že bychom pak bychom si připili na vše, jako na ty naše děti a na vás a nakonec bychom rozdali i pamětní listy a nějaké malé dárky. Po úvodních slovech starosty následoval společný přípitek na zdraví a spokojenost dětí do příštích let a s přáním dostatku sil rodičům při výchově jejich potomků. Já bych chtěl připít všem, jednak rodičům, prarodičům. Víte dobře, že ta výchova nebo to dítěte nebo ten růst není spojen jenom s příjemnými věci, jsou tam i problémy. Sám jsem to zažil, nejsou to jenom ty příjemné ty události a věci. Takže já bych vám chtěl popřát, aby těch příjemných věcí v průběhu té výchovy bylo co nejvíc a těch nepříjemností, aby bylo co nejméně, pokud možno, žádné. A našim malým dětem
našim malým dětem bych popřál, jak jsem tady líčil ty etapy, které souvisejí s obcí, jako od toho vítání občanku, po nástup do školy, až po tu účast na těch jubilantech, aby oni všechny ty etapy prožili ve zdraví, ve štěstí, v pohodě a hlavně v Hošťálkovicích a aby jim to jako uplynulo opravdu v radosti a samých úspěších. Takže na toto všechno. Na zdraví vás všech, děti i vás dospělých. Josefa Seckého. Děti obdrželi jako vzpomínku na tento den pamětní list a malý dárek. Rodiče se zapsali do pamětní knihy a s rukou starosty maminky přijali spolu s blahopřáním i kytičku. Mamince, tatínkovi, tatlatem. A kdybyste se vyzvědčili, prosím, oba, tady do knihy, oba, pojďte. Rodiče, jo, oba. První, pane Secky, maminky. A dále vítáme Šimona Jurmana. Tam není, jo? Potom vítáme Matěje Rochlínka. Tak, pane Rochlínku. A pojďte se nám podepsat do knihy, pane Jižný. Takže jsme tady. Děkuji. Tak dále mezi náma vítáme Adámka Bohima. Takže blahopřejí. Prosím. Jdeš taky? Tak. Takže rodiče. Děkuji. A pak ještě paní najde takové zapřed vědomí. A dále mezi náma přivítáme Amálii Hubertovou. Tak a šikem je paní Hubertová, vy jste se podepsala do pamětní knihy. Prosím. Tak jo, děkuji. No a v té první polovině vítáme jako poslední Teresku Dluhošovou. To je asi nejveselější děťátko. Já taky. Hlavně, aby ten úspěch vydržel. Určitě po mamince. Tak, kdybyste se nám tady popsala paní, mladá paní, Pamel. Jak jste si mohli všimnout, první skupinu dětí tvořili dva chlapci a tři děvčata. Kolem 10:30 postupně přicházela druhá skupina rodičů s dětmi a rovněž to byli dva chlapci a tři děvčata. Vezme to tak, jo? Jo. Ano, paní Kačak. V krátkém úvodu starosta opět vyslovil radost nad skutečností, že demografický vývoj v Hošťálkovicích má pozitivní stoupající tendenci a na rozdíl od Ostravy jako celku, kde obyvatel ubývá, v našem městském obvodu občanů přibývá. Naše nejmenší, jejich rodiče a ostatní přítomné pak potěšili svým krátkým vystoupením děti základní školy. Je to, že náš život.
dílo, přišli jsme mu přát, aby zdravé, šťastné byl dnes a na pořád. Vítáme tě mezi námi, malý človíčku, ať tě zdobí v každé době úsměv na líčku. Ať tě máma něžně hladí, vždycky když jdeš spát, ať se se svým hodným tátou můžeš hezky hrát. Ať máš dobré kamarády, co ti nesklamou, to všecko ti dneska přejem na uvítanou. Po vystoupení dětí si starosta s rodiči a všemi rodinnými příslušníky opět připěl na spokojený a šťastný život našich nejmladších spoluobčanů. Tak já bych vám, hlavně rodičům, chtěl popřát, aby při té výchově toho dítěte jste prožili většinou těch radostí a těch starostí co nejméně, pokud možná by se vám ty starosti vyhnuli úplně. A těm našim dětem bych popřál, aby všechny ty tři milníky, jak jsem říkal, o to narození, po škole, až k těm jubilantům, aby prožili ve zdraví, aby se jim dařilo, jak v práci, tak i v životě, a hlavně, aby celý ten život prožili v Hošťálkovicích, aby se jim tady líbilo, a aby tady byli spokojení a aby ten život uběhl co nejpomalý, protože hlavně ti starší dobře vědí, jak ten život utíká rychle a že než se nadějeme, tak už jsme u těch jubilantů. Takže na toto všechno bych vám připil a doufám, že se s vámi budu i nadále setkávat. I při příležitosti dalších dětí. Ne? Takže na zdraví vás všech. V závěru následoval podpis do pamětní knihy, blahopřání rodičům a kytička maminkám s rukou starosty a předání pamětního listu a dárku pro dítě. Můžete si to odložit tady na stole, pane Sukači. Tady si to odložte. Tak. Takže vám blahopřeji, předám vám pamětní list, vám taky, paní Sukačová. Kdybyste se nám zvětšili do pamětní knihy, pane Sukači, tady. Pamětní kniha je další historický dokument. Mezi nás občanku Elišku Kukučkovou. Tady máte jeden pamětní list, a to za tatínkovi, tak mám pravdu ruce, blahopřeji, prosím. A prosila bych rodiče, abyste se mi tady zvětšili. Ano, ano. Ještě maminka, aby tady paní Kukučková. To je co krásná, dobrý pohled. Tak, blahopřeji paní Prokopová. Já se tomu Pro, tak jsem se říkala paní Prokopová. Prosím, vám taky, pane Prokope. Prosila bych o zvětšnění. Já Prokope rodiče tady, do naší pamětní knihy. A tady máme vždycky to, co mám vlastně ukázala k paní občanku, jo? Které budou, tak abyste viděli. Sada malý dárek, přezetí dárečku, takže to stačí tatínek už. Je něco vyhráme? Tak. Dále vítáme mezi nás Amálku Sikorovou a Marí Sikorovou, ano. Takže paní Sikorova, blahopřeji. Tady máte pamětní rys, tatínko, blahopřeji, tady máte pamětní rys. A vás už prosím o podepsání do pamětní knihy. Trošku jinak. Až jste chtěla ukázat té pamětní knihy, to je to období, ano, a tady jste jako podepsaní. A jako poslední občanka vítáme mezi nás Rozárku Bednářovou. Tak, můžete si to odložit, tady nevím, kdo to nechal. Takže teď, pane Bednáři, blahopřeji. Pamětní list, pardon.
Vám taky, paní Rovnáčová. Tady, kde jste se nám zvětšili do naší pamětní knihy. A máte mávala? Tak chtěla jsem vám ukázat, že jste zvětšení, jo? Jako občan. Čas ukončeno a teď jako bysme přikročili k focení naší kolíbce, rodiče, prarodiče, prapravodiče, máte čas, chcete si záležet. Další příležitost už jako s tímto dítětem už nebude, až případně s další. Takže je to památka na celý život.